Jak umět říkat ne. Tomuto tématu bude patřit dnešní video. Je to jedna z otázek, která mi dorazila do programu Láska je tvůj stroj, ale považuji za natolik univerzální, že bych ji ráda vzala i do tohohle veřejného prostoru. Jmenuji se Denisa Říha-Palečková a už 20 let lidem pomáhám, obzvlášť v oblasti vztahu a intimity, ale i v oblasti osobního rozvoje. A pokud chcete zůstat i nadále v kontaktu, můžete prozkoumat můj YouTube kanál a přihlásit se k odběru, protože tam dávám spoustu užitečných rad k oblasti vztahu, intimity, partnerství a šťastného života. A tohle dnešní video patří tématu sebevymezení. Jak umět říkat ne? Zeptala se mě jedna mladá žena. A ta otázka ještě pokračuje. Jak se oprostit od představ a očekávání rodičů a jak si nebrat kritiku okolí osobně? A já myslím, že tohle téma známe všichni. Pro někoho je palčivější a někdo zachází s tím ne s větší lehkostí, ale asi pro každého z nás to byl určitý proces a někdy jsme na to narazili. Tak já vám dám jeden z tipů, jak se to ne naučit říkat. A je to něco, co můžete začít trénovat hned teď. Protože umění říkat ne je i záležitost tréninku. A skvělý přístup, který k tomu můžete zvolit, je, že si dáte záměr, že každý den chcete získat 5 odmítnutí. A nebo 10, to je na vás. A víte, že to máte jako záměr. A pak schválně žádáte ostatní o něco, o čem si myslíte, že to nepůjde, že tam přijde odmítnutí. Můžete někoho požádat napřímo, můžete někomu zatelefonovat, můžete se obrátit na svého partnera nebo děti i s takovými věcmi, u kterých máte pocit, že to nedostanete. A to je jeden z přístupů, jak se nebát, když dostanete ne. A proč to zmiňuji? Protože když vám někdo řekne ne a vy to ustojíte, tak spolu s tím budete mít sami i větší odvahu, jak říct ne vy někomu jinému. Protože už to pro vás nebude spojeno s nějakým obrovským zklamáním a bolestí. Jo? Takže to je odpověď na více těch otázek, které šly po sobě, včetně toho, jak si nebrat kritiku okolí osobně. Protože když dostáváme ne, tak si můžeme říkat, ten člověk mě nemá rád, já jsem se hloupě zeptala. Ale ono to může souviset s něčím úplně, ale úplně jiným. Třeba se vám někdo líbí, jste žena a dodáte si odvahy a zeptáte se ho, jestli by s vámi šel někam, na procházku třeba ve čtvrtek. A on řekne ne. No a co se ve vás začne odehrávat? Já jsem se ztrapnila, nelíbím se mu. To bylo hloupý, prostě se cítíte strašně, nemá mě rád, anebo si řeknete, asi je to homosexuál, jo. Zkrátka, kolem toho často vytvoříme spoustu příběhů. Ale pokud mě teď poslouchá nějaký muž, tak tuší, že ta realita může být úplně jiná, úplně jednoduchá. A sice taková, že když se žena zeptá muže, šel by se mnou ve čtvrtek na procházku, a on řekne ne, a nebo dokonce se ho zeptáte, měl bys čas jít se mnou ve čtvrtek na procházku? A on řekne ne. A vy si vytvoříte ten příběh o tom, jak vás nemá rád. Ale ono to znamená čistě a jednoduše to, že ve čtvrtek nemá čas. Jo? A jak se naučit s tímhle zacházet, s tím, že dostáváme ne, je čistě tou praxí. A právě tahle praxe, kdy přijímáme ne a jsme v tom už natolik zběhlí a otrlí, že přestáváme tvořit ty příběhy, co všechno to znamená a jak nás ten druhý nemá rád a jak jsme se ztrapnili a tak dále a tak podobně, tím snažší pro nás pak je vyjádřit i svoje vlastní ne. A to je velmi důležité. My potřebujeme umět říkat ne mnoha situacím, mnoha lidem. Potřebujeme se naučit říkat ne i s ohledem na svůj časový plán. Musíme se naučit říkat ne určitým aktivitám právě proto, abychom mohli říct ano tomu, co skutečně chceme dělat
a je to skutečně záležitost praxe. A můj hlavní lék je nebát se těch nepohodlných pocitů. Nečekat na to, že mi to půjde samo. Nečekat na to, že najednou to bude úplně easy. Připravit se na to, že budu říkat ne a budu u toho nejistá, budu mít pochyby, ale ono to jinak nejde. A to, co nás podpoří, je opět praxe. Takže tak, jak jsem na začátku říkala, naučte se dostávat ne. Ta druhá strana mince je naučte se říkat ne. A zase k tomu můžete přistoupit tak, že si řeknete, tak dneska 5 věcí nebo 5 lidí odmítnu. Řeknu ne třeba uklízení, řeknu ne prosbě přítele, abych něco, řeknu ne dětem a podpořím je, ať si to udělají sami. Řeknu ne určité aktivitě, o které vím, že mě nepodporuje v mé životní cestě a jsem kolem toho vědomá. Jo? Takže ten klíč je zvědomování. Vědomně říkám ne někomu nebo něčemu. A mám to jako plán. A proto je dobré mít tam ten počet, třeba 5krát. Jo? A normálně si to můžete odškrtávat, zapisovat a tímhle tréninkem, jako kdybychom získávali svaly pro to říkat ne a současně umět i dostat ne a nebrat si to osobně. Protože to, že my řekneme ne, neznamená, že toho druhého člověka třeba nemáme rádi, ale znamená to, že potřebujeme svoji pozornost a energii dát někam jinam. A když to takhle víme za sebe, je pro nás mnohem snazší pochopit, že ostatní to mají úplně, ale úplně stejně. A je to ten trénink, který nám v tom dodá určitou lehkost. A když jsem u říkání ne a dostávání ne, tak vám povím ještě příběh, který jsem slyšela od Jacka Canfielda. A Jack je autor dnes již světoznámé knihy Slepičí polévka pro duši, respektive ona už je to celá série knih. Je to světový bestseller, který vyšel v mnoha a mnoha milionech vydání. Ve stovkách milionů vydání po celém světě. No a on, když přišel s touhle knihou a měl pro ní už i ten název Slepičí polévka pro duši a teďka měl tu jasnou vizi, jak je to skvělý. A on začal oslovovat různé vydavatele, protože to navíc bylo i v době, kdy samo vydání nepřicházelo v úvahu. No a jeden za druhým mu říkali, to je blbost. Tahle kniha nikoho nebude zajímat. To je úplně hloupej název a krátký příběh dneska nikdo nečte. A on chodil od jednoho vydavatele k druhému a dostával jedno ne za druhým, někdy i s tím vysvětlením, jako zapomeň na to, to je úplná blbost. Tak si schválně tipněte, kolikrát byl odmítnutý, než mu tu knihu někdo vydal. Bylo to 144krát. 144 ne. Schválně, měli byste tu hroší kůži, když vám někdo 10krát, 20krát, 50krát, pak už posté řekne, že s tím bludem ho nemáte otravovat. A vy se seberete a jdete po 101, po 102, po 103. Jo, vidíte tu obrovskou determinaci, to zaměření, který vedlo k vydání dneska z totálního světového bestselleru. Takže to je všechno ukotveno v tom umění nejenom říkat ne, ale i dostávat ne a nebrat si to osobně. To, že si jeden vydavatel myslí, že moje texty jsou salát a nikdo mi to nevydá, neznamená, že mi to nějaký další vydavatel nevydá. Já jenom musím mnohokrát žádat, aby pak některý řekl ano. A tohle je i součást toho, kdy se učíme nebrat si názor někoho osobně. To není o mém spisovatelském talentu například, jo, si řekl Jack. Ta kniha je dobrá, já to vím. Tenhle člověk tomu nerozumí a já jdu dál. A tenhle příběh by vám odvyprávělo v různých verzích mnoho úspěšných lidí. Ve výsledku všichni úspěšní lidé, protože všichni vědí, co to je dostat ne.
Všichni vědí, co to je, když něco nevyjde. A já to zkusím znovu a znovu a znovu. A to je klíč k úspěchu. A tohle vědění mi i pomáhá nebrat si věci osobně. A ta poslední část otázky, jak se oprostit od představ a očekávání rodičů. A to je někdy těžké. Pro někoho je to téma až opravdu do vysokého věku, kdy třeba někdo i v 50 letech se přistihne, že pořád plní nějaký sen tatínkovi nebo mamince. Ale někdy jsou to právě životní tlaky, životní prohry, životní bolesti, které nás naučí a donutí, abychom žili podle vlastních kritérií, podle vlastních měřítek a neohlíželi se vlevo, vpravo, v tom nejlepším slova smyslu. A většinou, když dozrajeme k takovému rozhodnutí u sebe uvnitř, když si jakoby sáhneme do hloubky naší duše, tak i ti rodiče to vycítí a pochopí, aha, já to musím respektovat. Třeba chcete být klavírním virtuózem a rodiče by z vás chtěli mít bankéře, jo? A nechtějí nějakého umělce mít doma. Ale ve chvíli, kdy vy cítíte, že to je opravdu vaše volání, vaše poslání, že byste sami před sebou selhali, pokud byste to neudělali, tak oni to ve výsledku akceptují dříve nebo později. Někdy to může trvat i roky, než se to stane. Ale vy musíte vědět, že žijete tak, abyste se sami před sebou nestydili a abyste něčeho nelitovali. Tak já doufám, že vás to inspirovalo a posílilo na té vaší vlastní cestě. Tohle video můžete sdílet a jak už jsem říkala, pokud chcete dostávat další inspiraci, přihlašte se k odběru videí na mém YouTube kanálu. Pokud se díváte teď na Facebooku, tak můžete najít pod mým jménem Denisa Říha Palečková můj YouTube a tam vám pak budou chodit notifikace, kdykoliv zveřejním něco nového. A mnoho inspirace i videí zdarma získáte také na mém webu. Například 3 kroky pro spokojený vztah, mini videosérie zdarma, kde se naučíte o tom, jak pracovat s emocemi, jak komunikovat a jak pěstovat váš intimní život. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou.